Milanu Langrovi, zakladateli spolku Trend vozíčkářů Olomouc, byla in memoriam udělena cena hejtmana Olomouckého kraje za práci ve prospěch osob se zdravotním postižením. Ocenění za dlouholetou činnost převzala na úvod jednání krajského zastupitelstva jeho manželka. Milan, když přišel do Olomouce v roce 1997, tak se zapojil do veškerých aktivit, které vlastně napomáhaly odstraňování všech možných bariér a dařilo se mu to. Zasloužil se třeba o projekt Bezbariérová Olomouc nebo první meziměstskou bezbariérovou autobusovou linku. Milan Langer byl regionálním předsedou Národní rady osob se zdravotním postižením. Aktivně působil i v dalších organizacích pro handicapované. Bohužel, co se mu nepovedlo dokončit, ale věřím, že najde následovníky, tak je odstraňování bariér na železnici. Druhým oceněným je Karel Gibiš, zrakově znevýhodněný IT specialista. Upozorňuje, že moderní technologie se u nás nevyvíjí plnohodnotně i pro lidi s poruchami vidění a snaží se to napravovat. Ať už je to platební terminál nebo bankovní aplikace nebo aplikace záchranka, případně běžné funkce, jako jsou třeba aplikace různých dopravců, tak, aby úplně běžné technologie a úplně běžné nástroje mohli ovládat lidé se zrakovým postižením. Další krajské ocenění a medaile získali zástupci zdravotníků, hygieniků, integrovaného záchranného systému, policie, armády, starostů z Litovelska i krajského úřadu, kteří se podíleli na eliminaci koronavirové nákazy. Odváděli neskutečné množství práce, iniciativ nocí. Já jsem je měl v krizovém štábu. Chtěl bych jim tímto poděkovat ještě jednou a poděkovat všem složkám, které oni řídí, a těm týmům, protože to je vyvrcholení práce celých těchto týmů. Vždycky říkám, že lidé se poznají v krizových situacích, skutečně lidé, kteří prostě chtějí pomoct. A tady se ukázalo, že v Olomouckém kraji na těch správných místech jsou správní lidé. Že jsme měli všichni stejný cíl, zabránit šíření toho onemocnění dál mezi lidi a prostě dělat všechno pro to, aby jsme to všechno provázali, aby se nám to v kraji podařilo udržet. Silnice z Olomouce na Konicko v západní části Olomouckého kraje se dočkala dalšího vylepšení. Slavnostně byl otevřen zrekonstruovaný úsek komunikace u obce Laškov. Šlo o druhou etapu. V té první už Olomoucký kraj opravil vozovku mezi Laškovem a místní částí Kandia. Tady na této trase, která má zhruba 1,7 kilometrů, byly dva mostní objekty, které byly ve velmi havarijním stavu a musel tady být omezen provoz, tak jsme rádi, že vlastně s tou silnici druhé třídy 448 se podařilo zrekonstruovat i tyto dva mostní objekty. V loňském roce jsme opravili most na Kandii plus kousek komunikace k tomu. Tady ten úsek, kde stojíme teďka, ten jsme dělali letos, začali jsme v březnu. Dneska je konec června, jsme hotoví. Je to nádhera, moc to potěší naše občany. Lepší cesta, lepší komunikace. Je to hlavní tah vlastně Olomouc-Konice, takže je důležité tady pro nás, aby ty auta nejezdily po rozbitých cestách. Ta akce, ty dvě etapy jsou 47 milionů korun. Akce byla spolufinancována z evropských peněz a ten podíl je téměř 35 milionů korun. Zůstává nám intravilán obce ještě dodělat, tam obec má nachystánu kanalizaci, takže bylo by nesmyslné dělat tam teď nový povrch a oni by to rozkopali. V podstatě už jenom čekáme na to, pokud se obci podaří dotáhnout do zdáného konce výstavu kanalizace, tak pak bychom celý průtah jako dokončili. Pokud jde o Konicko, dostávám velmi často stížnosti na kvalitu silnic a my jsme se rozhodli, že opravdu budeme sem investovat. Asi za měsíc bude například dokončena oprava silnice na trase Ptení Holubice zhruba za 17 milionů korun. Další komunikace, která je připravena v letošním roce k realizaci, je Přemyslovice Pěnčín. Tam ty náklady by měly být kolem 28 milionů korun. Těch cest na Konicku je celá řada. V současné době Správa silnic Olomouckého kraje zpracovává projektové dokumentace a pak rozhodneme, jaká bude priorita v jejich realizacích.